Dneska si ukážem nějakých pár nových objevů ze sběrného dvora a potom asi začneme přebírat ten zoufalý bordel v té garáži. Třeba to vypadlo, už tam nemůžu ani hnout přes ty krabice. Tak, tamhle první věc. Krásnovětrák, teleskopický. V barvě mědi jsem přivez. Jsem si říkal, že jsme potřebovali do krčmy. Tak tam úplně stříbrnej být nemůže, tak tenhle dobrý. Normálně funguje, nic mu není. Nevím, proč je vyhozený. On byla akorát ta hlavice otočená nahoře, takže když se zapnul i s tím natáčením, tak začal tak jako divně kašlat a šlo to přes zuby, ale když se to otočilo zpátky, tak už to normálně funguje. Jak funguje větrák, vám ukazovat asi nemusím, ne? No, pak tady dalších pár hovadin. Třeba tady tu krásnou 13-kilovou přepravku jsem tam našel. Ku podivu v elektru. Tady. Panarex. I s plynou regulací otáček. Tyhle ty Narexy, ale ty starý, ty mám asi dva nebo tři ze sběráku, ale všechny jsou jenom cvak-cvak. Tohle má regulaci. Tak uvidíme, co na tom funguje a nefunguje. Každopádně tady je trochu rozlomený. Takhle celý rozlomený, samozřejmě ústřihný kabel, jak jinak. A podivně obmotané. A samozřejmě má taky ještě levý a pravý chost, to ty moje myslím taky nemají. Tak a krásně obmotaný izolačkou, tak se k tomu dostaneme, tak zjistíme, co jí je. Tak s klíči to problém není, kabel taky ne. Tohle bychom slepili, nebo bychom ten díl objednali nové, já nevím, kolik to stojí ty kartery na ty Narexy, ale tak na to bude všechno koupit ještě pořád. Každopádně tahle jednorychlostní, ty moje jsou dvorychlostky, ale když to půjde, máme jí dohromady. Co dál? No, protože sbírám ještě ty tlačítkové telefony, tak jsem tam našel tady do toho krasavce od Nokia. Držák telefonu do auta. Je to na nějaký starý tlačítkový Nokia. Jestli 5.1, 6.1, nevím, už si to nepamatuju. I na externí anténu to má konektor. To není úplně asi důležitý. Tadyhle nějaký kabel, nedůležitý. Tadyhle jsem si přivez. To jsou anténní kabely k autorádiu. Když je někde přestřížený kabel, jak už to tak bývá u aut, že to někde někdo střihne u rádia a pak je to krátký, tak tímhle se to dá nastavit a nebo rovnou vyměnit. Jsou tady kolik? 1, 2, 3 kabely. Poslední věc, to je nejzajímavější, je tenhle konektor. Nikdy, nikde jsem to neviděl. Je to teslácký konektor, tadyhle je znak Tesly. Takže tady úplně jak v prdeli, tak nic, buď to vidíte, anebo příště, ale tadyhle je znak Tesly, takže já myslím, že to vidíte. Krásný 6-pinový konektor. Jsem si ho vzal jen tak jako pro zajímavost. Kdyby náhodou někdo věděl, na co se to používalo, napište mi to pod video, tak to mě zajímá. Z tady ty sládkých konektorů jsem viděl hodně, ale tenhle ještě nikdy teda. Je fakt pěkný. No, to je tady z kouzelní krabičky všechno. Potom. Tady máme takhle ty domácí kino, to jsem vzal jen tak na zkoušku. Pač v hospodě ty zesilovače nemají nějak extra velkou životnost. Takže je vždycky dobrý mít nějaký navíc. No je tohle, to je vlastně přímo subwoofer a
je to 5-1 nebo na dva repráky se to dá takhle vzadu přepnout. No, takhle je 2 nebo 5-1 kanály. Takhle je výstup repráku a takhle jsou inputy 3. Zapnout, vypnout, nazdar, uvidíme, jestli to bude fungovat. Když ne, zase rovnou pojede zpátky. No a pak jsem tam našel tuhle krásnou věc, tu jsem tam opravdu nechat nemohl. Tady vzadu ze spoda to má rovnou šachtu na kabel. Je to Tesla B42. Jo, to vy nevidíte, super, já to tam kousek níž. Tesla B42. A hrnej starý magneťák, Tesla tranzistor. Je kompletní, jestli funguje, nevím, neskoušel jsem ho. Momentálně mě to ani nezajímá. Bude zase do skladu. Je pěkný, nezničený, neomlácený, nerozlámaný. Takže pěkný kousek. A levý kost se dá vyndat jenom na háčky. Já bohužel nemám ani žádný pásky, třeba kdyby se to točilo, jestli to fakt hraje, takže to ani nemůžu vyzkoušet, jestli by to hrálo. Tak. To má 5 konektorů. Paráda. Tak to je všechno. A teď budeme asi přebrat nějaký krabice. No, první krabice. Tadyhle jsou starý repráky RFT od takového rádia. Ale už se do nich dala trošku vlhkost, už se trošku rozlejzají, nevím vlastně proč. Nic, chováme do skladu zase. Ty fungovaly. No, tohleto jsem ještě přivez někdy ze sběrného dvora, jenom se to sem hodil. MR4130. Krásná kalkulačka. Bohužel ze spoda chybí kryt baterie. Ale pěkný kousek. Ani jsem neskoušel, jestli funguje. No, takovýhle poklady tady máme. No. Ale co s tím, že? To ještě není ta novodobá, to je ještě ta opravdu stará. Vole, co já s tím budu dělat? Hvězdičky. Tady píšou hvězdičky. Tyhle, že to nejsou vánoční formičky. Jo, nejsou. Ty vole, tak to je velký poklad tohle. Naprosto historické. Historická světla na stromeček. Jako fakt pěkný, jo. Ale ty vole. Jo, takhle chybí kus bakelitu z trafa. Jsem někdo praštil. Radieta 220 V. Tady každopádně určitě chybí kabel teda. Na jeden to svítit nebude. Jo, to ještě byly klasický žárovkový. Že do každého vedou 4 dráty, jo. Takhle se to rozebíralo, šroubovalo, tady se měnila žárovička. Tohle je... Tohleto... Ty vole, to je ještě skleněný, fakt. Jo, skleněný. No, pěkný. No... Jedna pumpička. Druhá, ty vole, celohliníková pumpička. Krásná práce. Dobře, schováme pumpičky, těch není někdy dost. Tady to jsou nějaký starý díly ještě ze Škodovky. No, to asi všechno vyhodíme už. Ty vole, černá svíčka, úplně nová.
Licence Bosch. To to tady píšou. Licence Bosch, to jsem ještě nikdy neviděl na svý světě. No, fajfky. Tesla 12V 35W. No to je 2x35, 35 a 35 dvouvlákno. Krásná žárovka. Jednu. Druhou. Třetí. Ach jo. No a pak tady máme fakt pěknou petrolejku. No, to jsou prázdné tašky. Nepotřebujeme. Ty vole, to je od nějakého ručního kafematu, ty vole, kávovaru, Dauegberts, nevím, ale je to skleněný. To se tady bude hodit dílně. Palička na maso, výborně umém, odvezem do hospody. Tyhle další nalejvátko, další čůro, ještě s těsněním, úplně novým. Tak tohle krabice pro změnu z garáže. Pojí tlumiče na škodovku. Už tam asi leželi hodně dlouho. Tak no, úplně nový hadice. Tohle teda z puchřelátu vyhodíme. Ježiš, tři, jo. Silikonový trvale použitelný tmel pro teploty minus 50 stupňů až 250 stupňů. Ty vole, tak to jsem neviděl ještě. Ty, on je vážně v pořád měkej. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Jodová tinktura, čpavek a při roztřísnění, při potřísnění kyselinou nebo louhem. Rozdrtit skleněnou ampulku. Ty vole. No tak to je pěkný. To je jako krabička poslední záchrany malého chemika asi. Jsou úplně noví čuníci. Je tady všechno kromě lepidla. Nevím si schválně, v jakém je to stavu. To vypadá furt dost gumově. Jakože by to i mohlo fungovat. No fakt je ono. Neuvěřitelný.
že jsem se napletil. Ještě tak tady nějaký materiály na těsnění a stříhání. Tady máme smírek. No. Tady šrubováky, dřevěný. A tohle si pamatuju. Tímhle začali Číňani svoji kariéru, ty vole. To byly pravý čínský šroubováky, který vždycky dopadly tak, že se tady to plastový ulomilo. Tady klasický narexácký šroubovák, těch mám spoustu, to jsou skvělý šroubováky. Tak já už si zase asi hodinu přebíral nějaký nádobí a takhle kraviny, to jsem mě nenatáčel. A tadyhle taková nějaká zase krabice. Krásný ruský hodin. Možná, že i půjdu. Jo, tady je dál. Stroj holicí Braun. Telko. Fakt pěkný. Pevná linka. Je zase nějaký holicí strojek. Remstar. Ty vole, tak to je historie. To je holicí strojek ještě z doby, kdy i holicí strojky elektrický byly elegantní. Sakra. To je další holicí strojek. To už je holicí strojek z doby, kdy sice holicí strojky jsou hezký, ale už neelegantní. Tadyhle máme nádherný mikrofon. Krásný teslácký mikrofon. Tak přesně tohle je mikrofon z doby, když ještě i mikrofony byly elegantní. Vodováha. Tak tohle je vodováha z doby, kdy ještě i vodováhy byly elegantní. Sice už to nemá vůbec žádný zuby, ale je to přesně pilka z doby, když ještě i pilky byly elegantní. Jo, sledujete to zpracování. To jsou ještě kleště z doby, kdy i kleště na vytahování řebíku byly elegantní. To je tak hezký. Ježíš, to je snad sada, ne? To není možný. Asi ne, ale je to krásný. Malý komplikovaný kleště. Už hrozně zničený, strašně vyžvejkaný. To je krásný. Myslím, že ty jsou taky ještě z té doby, o kterých jsem tady už párkrát mluvil. Tak tohle to jsou určitě kleště taky z té doby, i když jsou hodně zničený. 18. Už mají hodně zničený ty, to ostří, těch čelistí, hrozně ožvejkaný. Ale mají vůli ještě takhle, takže by šli 100% přebrousit. Já je asi nechám přebrousit u brusiče. Další den,
pokračování přebírání bordelu. Je máme tadyhle tu čistě technickou krabičku plnou starého nářadí, kterou jsme včera tak nějak napůl vykrámovali a zase jsem to tam naházel a šel jsem domů. Tamhle v pozadí černý kýbl na kovový odpad a musíme to nějak přebrat. Tohle býval metr. Nevím vůbec, jak to fungovalo, ale... Jako takhle, jo. Ty vole, to je snad ruskej metr, ne? Ty vole, kdo tohle vymyslel? Je i celé, jo, to vážně začíná nulou, 1, 2. Ty vole, tohle je fakt metr, jo. To opravdu existovalo. Ručně svinovací metr. Vole, tak to musí nějaký muzejní kus tohle. To se tady nemůžu vyhodit. No, další tajemství. Tomu se říká automatický pojistky. Ve skutečnosti je to vlastně jistič, který našroubujete místo pojistky. Jako dobrá věc, když máte někde ještě pojistky, tak tohle je určitě lepší varianta než ta pojistka. Nemusíte to furt měnit, když to někde praskne. Prostě to jenom nahodíte. Krátka to je... Made in Poland, to je super. Takže to ještě jsou 16 amperový. Tak, tadyhle je poslední krabice, tohle to jsou ty dvě hezké hodiny, jak jsem o nich mluvil. Tady to jsou krbovky a pendlovky. Nádhera.
tyhle umějí v celou dingat a tamhle ty umějí tak jako hrát zvláštně. No, musím někam dobře uložit. No, tady je poslední krabice. Já jsem to všechno tak nějak přebral. Ty vole, co to je? Aha. Neskleněná flaška. Tady chybí ale broušený špunt ještě. No. To všechno vyhodíme. A sakra, to jsou zase ty odznaky. No prdele. No, tady taky jsou tuny a tuny odznaků. Je tady fakt jako hrozná hromada, ještě do zůru nohama, jo. No, super, vysypaný všechno. Tak to je jedna, tadyhle je druhá, super, takhle. Už se něco i přilepilo zase. Tadyhle další. Tamhle jsou toho ještě dvě krabice. Takže je to opravdu zážitek. Tady taky něco je. Jo. Pěkné. Odznaků hromada. Chtěl by to dotřídit, někdo se o to očividně snažil to třídit, ale jo, tak proto jsou tady ty desky, aha, ty byly připravený na to, tak je tam k tomu hodíme. Jo, to je ty vole. To je. No, to je něco, co se jmenuje Vibro. Je to jako celotělový masážní stroj, ale všichni víme, na co to holky v té době používali, že jo? Nevím, jestli to funguje, každopádně tady ty nástavce, jak vidíte, tak jsou úplně spuchřelý. To se rozpadá, tyhle ten na šroub. To se rozpadá. No. Vibro, no. To je asi první erotická pomůcka v téhle republice, která byla prodávána jako neerotická. Chceme si to zkusit. Já vám sice neukážu, jak to funguje na klitoris, ale aspoň jak to funguje na ruce, ne? Vibro. Ty vole, i vypínač to má? Já nemá, tím se přepínám 220 a 110. Aha, takže strčíte, jedete. Ty král. No, vybruje to dost slušně, teda můžu říct. Nevím, no. Kdyby tohle holky používala na to, co si myslím, tak to museli být hodně zocelený teda. To je velký masakr. Kurva, co to je? RFT, ty vole, zase RFTčko něco. To je krásný zdroj.
5V, 5W. Ty vole, nekecej. Tak to je hezký. Mně se líbí to slovo kapesní, to je hodně dobrý. A co je vám kapesní kalkulačka, když není na baterky? Ježiš, to je hezký. No dobře, tak já jdu zase pro ten kabel, no do prdele. To mě zajímá, jestli to funguje. RFT. To má strašně malinký displej a tohle to vepředu je vlastně lupa. Já třeba pětka nejde. Jo, jde. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Aha. To je krásný. Nevím, jestli ty čísla vidíte. Pěkné, že?